Ludmila vás vítá u videjka. Je to mapa West End, na které děláme pokusy vlastně těch plodin. Pak se jdeme podívat, jak nám to tam pokračuje. Tak tadyhle sejeme arašídy. Uděláme ještě možná jeden pruh. Jinak už máme chmel, tabák, fazole, konopí, pohanku, cizrna, kukuřici, chmel, to je na jiných polích, hořčice a teď teda ty arašídy. Ještě to otočíme zpátky a dáme tam další plodinu. Jinak se podíváme, tadyhle teda to mám povápněný už. Sebraný kamení, ale já jsem kamení teda už vypla, protože kamení ho mám fakt hodně. A vzhledem k tomu, že to je jenom vlastně pokusná mapa na ty plodiny, na který jsme všichni zvědaví, jak to vypadá. Tady to ještě vidíte, co nám všechno zbývá zasejt. Tak jsem kamení vypla, tak vezmeme ještě teda jednu řadu těch arašíd. No a jinak ještě tady nám zbývá kousíček, musíme to pohlídat. Tam mi jezdějí tři pluhy. Slámu jsem taky sbírala, to už mám dva plný seníky. Tak už jsem tady ten pruh nechala a zaorávám to. Takže takhle nám tady jezdí, takhle se podíváme. Já bych teoreticky se na to mohla podívat z výšky, abyste to viděli. Zapneme si letový režim. Jo, počkej, já musím vysednout z traktoru. Tak, takhle jsme si zapli letový režim, tak tohle je, tady to aspoň vidíte. To pole má 1229 hektarů čistýho. To, co je tam 1336, to je vlastně ještě, co jsou okolo ty cesty a to, kde já jsem teda si postavila takovou malou farmičku, abych nemusela jezdit do toho spletiště. Tak se podíváme takhle. Jo, to jsem teda nechtěla. Tak. Takže my se tam rychle přepneme, aby se nám tam nepotkali. Potkali se u kolína, tak počkej, já tohle vypnu. Tadyhle toho opravím. Vypneme si letový režim, protože by nám dělal neplechu. Tak. No a tadyhle, i když to vypadá z výšky, že je tam toho hodně, ale už se to blíží ke konci. Já to takhle vemu na zkrácenou, tak a musíme si pohlídat vlastně tadyhle, tu řadu tadyhle jsme nestačili už sebrat kamení, ale to už tam teda necháme, no. Akorát je blbý, když není sebraný kamení, že si tupíme vlastně všechno, že jo, sečku a kombajna. No ale uvidíme, co bude dál, říkám, je to pokusný pole, tadyhle už máme ty plodiny, jak jsem říkala, na té 36 máme kukuřici, na 32 máme chmel a tady máme to, co jsem říkala, to pokusný tabák, fazole, konopí, pohanku, cizrnu, hořčici. Sakra, že bych tam měla i ty arašídy. Jo, to je černá fazole. To jsem si teda nenapsala, to musím teda napsat. Černou fazoli máme a co je to zelený? To bude fazole normální asi. Proso. Nebo se tam dojdu podívat, abych to viděla, co to je.
No, takže tady děláme poslední řadu arašídů a já si tam přeběhnu to pole, aby jsme viděli přesně, co tam máme. Tak, teď se jdeme podívat, teda, aby se nám tady nesrazili. Ukaž. Tadyhle ještě, jo. Aby se nám nesrazili tamhle na tom druhém konci. Se přepneme. Tak, tohle máme poslední řadu arašídů. A rychle se podíváme na ty. Takhle jsme se ještě přepli, aby jsme viděli, jak to tam máme pěkně uklizený. Tak, u každé je máme. Počkej, počkej, ty koukej. Jo, hele, ten mi tam teda zůstal stát, že dokončil práci, tak to je dobrý. Tohle necháme otočit a tam toho pustíme. Nemám to na kurz play, protože jsem na tom poli dělala víc prací najednou, aby se tam nesrážely. Vlastně jsme sklízeli, do toho jsme ještě sbírali tu slámu. Tady ten trošek jsme teda nechali, protože slámy je opravdu hodně, jak jsem říkala, plný dva seníky. A do toho vlastně orba, vápnění, tak ten kurz play by tam asi teda nevím, co by mi tam udělal za neplechu, takže hele, tak který schválně se podíváme na jejich závody, to je jak závodníci. Takže to bude, tak tohle musíme vypnout. Necháme tamhle toho otočit. Tamhle to opravíme a pustíme ho. Jo, počkej, ale my jsme měli tadyhle pohlídat toho s tou hořčicí. Tadyhle toho ještě pustíme teda na tu dílku. Tamhle tím opravíme, o co mi tam nechal. Jasně. Tak, co tenhle? Jo, ten mi jezdí. A tenhle, ten mi teda stojí, jasně. To tady takhle opravíme. A nevím teda ještě, jestli ho pustím. Já tam budu hlavně hlídat tu sečku, ta se myslím, aby se nám už neotočila. Ukaž, tak tohle rychle ještě pustíme tady, ať se nám to zkrátí. Ty to ukážeme. Tak ukaž tady, hele, už se nám obrací. Takže si ji necháme takhle najet, vypnout. Tak. A dáme, klidně tam necháme takový uzonkej proužek, aby se nám to oddělilo. Počkej, tak, aby jsme tam nenaseli tu hořčici. Jdeme se teda podívat, co nám tam zbývá dál. Jetel zatím ne, hrách. Čočka, len. Vojtěžka, špalda, trikita, ležito, mrkev, levandule, chmel už máme, pšenice, ječmen, oves, řepka, buby, čirok. Řepkev, tráva, tabák máme, fazole máme, konopí máme, pohanku máme, cizrnu, horčici, černou fazoli jsem si určitě nenapsala, budeme ji mít, proso máme, mák známe, arašídy jsme dělali, hrách tam dáme. Takže tadyhle, čekaj, já to takhle kousíček a nechám tam takový proužeček bílej, aby jsme to měli oddělený. Tak, jestli mi to neveme, uvidíme. Ano, mi to, dobrý to je. Tohle jsem si takhle představovala. Tak,
sejeme hrách. Takže tady máme arašídy na tomhle tom velkém poli. A teď sejeme hrách. Pak se podíváme ještě na to malé pole. Tak a tady uděláme taky 4 řady. A jdeme se podívat na ty oráče, aby se nám tady nesrazily. Takže tadyhle nám jezdí jeden. My si to radši uložíme. Uložit. Ono se to docela díl ukládá, jak je tam toho hodně a pole velký, nebo mapa velká. Tak. Hele, tento bude mít akorát. Jasně. Takže toho vypneme. A počkáme tadyhle toho, až to veme. Tak. Tamhle na druhé straně nám taky jezdí, tam je to vidět, jak to ubejvá. No, mají co dělat. 20-metrový pluh a... Tak, toto jde hned vememe. My to máme hotový. A pak se podíváme. Mám nějaký pidlovoký oko. Hele, ty se tam srazili, už to vidím. Už tam na vás, hošíci, jdu. Hezky, no, tak vidíte to. No, tak ukaž tenhle ten... tohle to je pěkný. Zase vidíte aspoň něco. Extra od Ludmily, ale v tom jsem nevinně tentokrát. Se mi srazili pomocníci, no zasraný to je teda. No, budeme muset pak hned do myčky. Tak, no, tadyhle takhle pustím, necháme asi už jenom ty na dílku, že tenhle ten by se na... Asi teď jsem se málem netrefila. Tak a my se jdeme podívat, co nám tam dělá ten, jo, ten hrách. No, dobrý, je to aspoň malý kousek udělený. Někde se mi to nepovedlo, takže to navazuje na sebe, na to menším, já říkám na malom poli, ale no, to malý pole není. Takže tady aspoň uvidíme, zase uděláme 4 řady. Budeme mít hrách. A když se nám to sem vejde, jakože se nám to sem vejde, jo, protože to budu sejít tadyhle na ten, na tohleto velký pole, který má 1229 hektarů. Tak, ukaž. Aby se nám tady nesrazili. Vydrží to, jo, ten jde nahoru, já to chci zkrátit, protože je to vlastně zbytek nahoru docela ještě dílka. Uděláme si jenom takhle krátký videjko, aby to nebylo únavný, protože není tady co dělat, ale ještě prodám zvířata. Protože, počkej, já ho nechám otočit, jo, otočí se. Protože je máme koupený, 150 prasat. A nehledě na to, že já je zatím nekrmím, já zvířata nechci, tak já je všechny prodám.
Prasátko malinký, jej, podíváme se na zvířátka teda. Podíváme se, co máme na slepicích. Hele, mají krásně zbarvený kachny, husy. Já si je asi nakrmím, aby jsme to nemuseli prodávat. Tak hele, už se mi tam srazili, to bude mazec. Nesrazili, čověče. Tamhle ten stačí vyjet. Dobrý to je. Tak jeď, jeď, strejko. Už. Strejko, jeď, nebo tě teta nabourá. Ono by to mělo být v obráceně, že jo? Teto, jeď, nebo tě strejda nabourá. Počkej, já ho takhle stáhnu. Jo, doufám, že se stačí otočit, než přijede tamhle ten a myslím si, že tohodle toho už odstavíme. Tak jeď, jeď. Než se otočí, tak tenhle ten přijede. Já ho rychle zkusím takhle ručně. No jasně, že to stihnu. Tak. Takže ho ještě jednou otočíme tohle, a i to nemají tak dlouhý kucí. A podíváme se, co nám tam dělá ten hrách. Hracholusk, ne, jak bychom ho pomenovali, toho pomocníka. Hrachový panáček. To je jako pohádka byla nějaká žito, že jo? To byl taky nějaký panáček žito. Takže tady my máme Hrachomana, Hrachoman. Jako je Superman, tak my máme Hrachoman. Jdeme se podívat, co nám tam dělá Hrachoman. Tak nastoupit. Jo, takže ten nám jede druhou řadu teprve. A tamhle nám to ukazuje jedno, to je jedno. Tadyhle máme ten pruh, ale to jsme asi stihli sebrat kamení tamhle. No jasně, tam je sebraný, tadyhle mi to ukazuje, že už ne. Nám jede druhou řadu a my si tam musíme, hele, hele, jak se nám tam štosujou, kluci. No jasně, hele, teď to mají krásně, hele, jak jim to vychází. Takže tohle si necháme zapečit. Ale nám tady do toho začali hrát. Tak, že počkej, tohle toho si zastavíme. Stůj, stůj, stůj. No hele, ještě jednu řadu. A máme to. Tak, toho už teda necháme. Vidíme si ho. A jdeme se podívat na toho Hrachouska. Hrachomana vlastně, jak jsem říkala Superman, tak já mám tady Hrachoman. A koukneme se hezky, hele. Tadyhle se potkali se u kolína. Takže takhle máme krátký videjko z toho setí. No a já určitě dám další videjko. Tadyhle se mi ještě otočí. Toho Hrachomana mám kde? Tady. No, takže my se příště podíváme na další plodinu. Takže z mapy Back End vysetí plodin, aby jsme viděli, jak vypadají. Jak říkám, je to
laboratorní práce. Vlastně jako chodíte do školy a děláte laboratorní práce, tak Ludmila dělá laboratorní práci na mapě. Takže příště se podíváme na další plodinu. Mějte se krásně a zdraví vás Ludmila. Čau.